Čau dámy a pánové, moje jméno je Hiking Willy a vítejte u velkého finále našeho přechodu Šumavy. Tohle video odstartujeme v Novém Údolí, vydáme se spolu na třístoličník přes Trojmezí na Plechý a poté přes kopce Hraničník a Smrčina do Nové Pece, kde náš trip šumavský ukončíme. Pokud jste neviděli předchozí videa z našeho šumavského tripu, tak tady vám hodím odkaz na playlist a my se jdeme vrhnout do posledního dne na Šumavě. Dámy a pánové, máme tady den číslo 4 našeho přechodu Šumavy a zároveň poslední den. Konečně nějaká pořádná cesta, už to není asfaltka, pěkný kopec, takový krásný divočině. Tak už se nám trošku otevřely výhledy. Láma vlastně nikdy nekončí. Už to bude. Už tady chcípnu. Tak dámy a pánové, jsme to normálně zvládli. Jsme na vrcholu. Ale Johne. No a dali jsme to. BOOM! Jedna ze tří nejhorších stoupaček na trailu. Jo. Tak, teďka už jenom dojdeme k tomu kříži. Moji lidi, víte proč já jsem sem les? Protože tamhle v dálce je Temelín. A to prostě stojí za to ho zase vidět po dlouhý době. Ano, pánové, bum, Hochstein je pokořený, jsme to zvládli a teďka se odměníme, jako na českou stranu je trošku opar, on všude je trošku opar, ale i tak jsou ty hledy úplně úžasný, pojďte se na to podívat taky. Johnny už mě teďka zdrhnul, jsem tam nahoře byl opravdu asi hodinu. Takže teďka zase trošku posuneme dál, směr teda přes Trojmezí, to bude takový mezibod a potom na vrch, na horu Plechy.
jsem teďka potkal super skupinku turistů. Je to prostě úplně super, jak na těch nocovištích, tak prostě po té cestě, když potkáte lidi s batohem, nebo prostě jenom takhle nějakou skupinku, prostě s nima pokecáte, jak se máte, kam jdete a prostě jsou to prostě super lidi. Takže všechny, koho jsme potkali, ještě jednou zdravím, čau. A prostě mě to baví, jsem nadšenej. Jo, a tak. A další zastávka, teda Trojmezí. Tak konečně pořádná hřebenovka s pořádnýma výhledama, prostě pecka. Já si uvědomuji, že vás úplně extrémně tady bombardu záběrama a že mám kapky na puse z jeleního loje. Ale tady je to prostě úplně bombastický, já si nemůžu pomoct, prostě mi to úplně připomíná takový ty americký cesty z těch trailů, na který pořád čumím na YouTubeku. A prostě přijde mi to úplně úžasný, takže doufám, že vám taky. Tak, dámy a pánové, my jsme s Johnem konečně dorazili na polední, která... Kurva. Ty jsi marnej už dneska. Dneska už si po čtvrtý myslí, že tohle je poledník. A chvíli o tom byl přesvědčený třeba dvě minuty, než jasně. To došlo. Tak dámy a pánové, my jsme konečně s Johnem dorazili na plechej. Počkej pravou. Dělej. Šám stejně levou. To je jedno, každopádně jsme teďka na plechím. Bomba prostě, hřeb našeho tripu je přímo pod náma. Hodíme tam nějaký výhledy, koukneme se. A další spot teda bude, já nevím, který kopec se dál, buď to hraničník nebo smrčina prostě. Hlavně jak je tady jde déšť, takže teďka frčíme, aby jsme se když tak dostali někam po nějaký stromky. A taky další věc je, že vlastně tady ta smrčina a hraniční, kde jsou docela daleko, jako já jsem si myslel, že to je kousíček. To tady hnedka na sebe tak nějak navazuje a jsou tamhle kopce dva v dálce. A docela je to hodně dolů a pak hodně nahoru, takže dneska ještě vůbec nemáme vyhráno, jak jsem si myslel. Že ještě nás nějaká štrka docela čeká. Ale docela hodně zajímavý sledovat, jak tady pod náma prší. Tamhle už prší docela fest. A tady zatím ťuky ťuky pořád dobrý. Thank you.
A teďka teda razíme k rakouské cestě, kde se naobědváme, protože už je asi 1:45. Nebo tak, a my jsme ještě neobědvali, skoro nic jsme vlastně nejedli, kromě nějaký čokošky a nějakýho kneku, takže už máme hlad. Ale je to tady krásný, prostě mrkejte na tohle. Plá pecka, to vidíte za mnou, prostě nádhera. Tak Johnny, poslední dno na tripu, boom, to už mám hlad. Tak, my jsme s Johnem zase na cestě, doobědvali jsme, teď už jsme kus od Studniční hory, přehnal se tady o protivný déšť, sice jsem takový kratičky, ale nahodili jsme pláštěnky, úplně jsme tady promokli, takže bylo to krátký, ale hodně intenzivní, ale naštěstí už neprší, takže teďka tady uvidíme i tu pěknou mokrou Šumavu. Teďka už to bude jenom cesta dolů z kopce ze Smrčiny a pak cesta prostě do Nový Pece, tak tam uděláme nějaký rychlý prostřihy. Dámy a pánové, já vás zdravím o pár hodin, no tak možná o hodinku dvě později, o pár kilometrů dál a mokré jako hovat. Dámy a pánové, my jsme teďka s Johnem pár metrů před Novou Pecí a já si říkám, kde jinde ukončit len tu sérii, než prostě takhle pěkně v lese. Takže já jsem, doufám, že se vám videjka líbila, jsme si s Johnem konečně splnili jeden svůj sen a prošli jsme si kompletně celý národní park. A ještě jednou bych chtěl pozdravit všechny turisty, které jsme na tribu potkali. Čau, bylo to s nima moc super a díky nim jsme si ten videj mnohem víc užili a prostě poznal jsem, co to znamená taková ta, nechci říct úplně komunita, ale prostě, že to chození není jenom o tom chození, ale i o těch lidech. Já sám za sebe jsem si to neskutečně užil, ještě teda co budeme popírat, těším se domů na sprchu a prostě bolí mě kolena, nohy a všechno, obdivuju všechny lidi, co chodí prostě na třeba měsíc nebo takhle. Doufám, že se to Johnnymu tak líbilo. Ještě jednou vám moc děkuju, že jste se koukali, doufám, že se někoho inspirovali, že se taky vydáte do Národního parku, že si projdete Šumavu nebo vyzkoušíte nějaké nocoviště. Mějte se hezky, vypněte své počítače a telefony, padejte někam do přírody a uvidíme se u dalšího videa, budu se těšit. Čau!